Je tady golman mezi vámi? Jseš golman nebo nejsi? No, jsem. Nebo počkej, tak je to tak, jako, že zastoupíš, když jako golman je, není, nebo... Ne, jsem. No a čím to, že jsi dostal nejméně gólů? Dobrá je obrana. A jsi obránce. Aha. A kolik jste dali gólů? Ty byl útočník, ne? To už máme první lajnu. Tak... Ty jsi útočník. Útočník jsem, ale gólů určitě ne. Ne? Ne? A ceníte si toho úspěchu? Tak určitě si toho úspěchu ceníme. Jsme rádi. Dobře, děkuju. Taky s tím máte hodně společného. Děkuji za rozhovor. A já dělám si legraci. Samozřejmě, že já jsem klad blbý otázky. Tak přijměte gratulaci. No a protože zase potlesk si samozřejmě můžete vyhýbat. No a protože vymažujeme kudy, vy jste se sem všichni nevešli, takže vás vrátíme zpátky na svá místa. Ať se vám daří i v letošní sezóně. Jdeme na čtvrt.